jsme ji dojezdit kolem Polešny a on tam sedí a k ní nepochyde za mnou. Pokud se prostě žuvací. Však jo. Je to Věruška? Pravnoučka. Jako to je takové naštěstí. Tak jak to, že no určitě. Hybe se to ještě, tak to není. Ještě raz radši. Jak je v internetu, on si vybere ten chodí před klonu a už sotva se vleče. Ošikira tam vidí kousek, její sousedka tam chodí k němu na kozinu. Takže... A víš to? Zlatý chaos, nejde do Evropy. On přichází z Evropy, kde ty blbosti po školách, po městech, o zelení, o ty všechny, to všechny z Evropské unie. A já už nechci Evropské unie, opravdu, já to říkám. Nás předpokládá, tam lidi odnesli asi, když to tam nejde, to je pravda, co mě to dá. A víte, že máte pravdu, vzdázně, já to zůstávám. Začal jsem potřebovat po první pohovaná, z kopce do kopce. Tak když jsem byl na hrubu, právě ušel 6-7 kilometrů a pohovaná. A přišel jsem do kopce, Věřku, tebe se už nevím, ani nepamatuju. Tak se tam dívám, ahoj. Povím, možná už neuvidí. Já jsem mu psal, protože... Tak se dívám, Peťo, na tebe. Já jsem definitivně zhasil.